Krásu podlužácké písničky oslavovali v Dolních Dunajovicích. Ženský pěvecký sbor tu totiž už více než 10 let každoročně pořádá událost s názvem Setkání s pěsničků. První červnovou sobotu se sem sjeli sbory jak z okolí, tak z těch vzdálenějších míst. Máme takovou chuť ukázat tady lidem, jak to vypadá v jiných dědinách, co je pěkného. Tanečníky tu třeba máme, ale ne takové, jak je Břeclán. Máme krásnou solistku, tak se chceme chlubit s nima. Kdo tady všechno dneska účinkuje, jaké soubory? Je, tak začnu od nás, že? To je Vnorovi, Čejkovice, Lanžot, Tvrdonice a ze Slovenska Kuklov. No a samozřejmě soubor Břeclaván s tanečníkom. Každý rok to měníme. Někdy se stane, že se bijou některé pořady u nich a s našima, takže se to mění často. Skoro každý rok. Tento pořad pořádá vlastně ženský sbor. Jak vybíráte písničky? My máme asi 150 písniček a vždycky, jak říkají děvčata, zpívajme tu srdéčkovou. No tak domluvíme se některé před víme, dáme jich třeba 10 a z toho vybíráme, která se nejlepší zpívá. Na chválavu už vycházal měsíček, srdce mojí opřes polních janíček, jak rybička v potoce. Kromě 6 ženských sborů vystoupili také místní solisté a dueta. Několika tanečními vstupy program obohatil soubor Břeclaván. Jsme tu po třetí, vždycky tak po dvou letech s děvčatama jsme ve velice dobrém a úzkém vztahu a opravdu si snažíme vzájemně si vypomáhat. Dneska jsme měli pěsničky všechny, opravdu staré pěsničky z Podluží. Takže už jsme vystupovali a opravdu jsme tu vždycky spokojené. My se snažíme opravdu zachovávat staré, protože ty začínají zapadat, upadat a docházejí, jak se říká u nás, novodobé. A ty jsou, stávají se z nich sice hity, ale pak už časem je to moc ospívané. Takže se snažíme, aby se další generace nezapomněly na to, co bylo, na tu historii, tak se snažíme prostě opravdu čerpat ze starých, jak sušilových zpěvníků, anebo teda jako my, kteří už třeba zpíváme od začátku 40 roků ve sboru, tak jsme se to převzali od našich předků. Sahnovské děvčata, pěkné oči mají, pěkné oči mají. Nechoď tam šohajku, rádi tě nemají, ej, rádi tě nemají. My rádi vycházíme třeba z pomalých a potom do vtipna, protože si myslím, že diváci mají velice rádi také, když to není jenom smutné táhlé písničky. A protože na Podluží jsou většinou táhlé, tak my, pokud jedeme na Podluží, tak zařazujeme prostě ty rychlejší a vtipnější. A někdy taky o víně, ale to dneska jsme nedali, už nebyl čas. A zeptám se, tady v Dolních Dunajovicích na setkání s pěsničkou jste poprvé? Ano, poprvé. A jak se vám to zatím líbí? Jak byste akci zhodnotila? Já tyto akce hodnotím vždycky velice moc dobře a kladně a my jsme rádi, že se vůbec něco děje, něco takového a opravdu dík pořadatelům, protože ono už je to vzácnost udržovat ten folklor a region a tak. Vyšla hlavně v Kurkyni,
trochu vyhovit, prásknout.